Tak máme 15.40, tak já tady ještě jednou vítám pana Radka Štourače ze společnosti Kinalisoft a předávám mu teda slovo, aby nám přednesl svoji prezentaci. Tak, děkuji za předání slova. Ještě jednou, mé jméno je Radek Štourač a jsem jednatelem společnosti Kinali. A dneska jsem vám přišel říct trošku něco o našem novém produktu, který se jmenuje TestyDoF a jedná se o robotický systém pro testování výrobků ve výrobních společnostech, prostě to průmyslové zařízení, řekněme. Ještě než začnu, tak bych na úvod chtěl pozdravit a poděkovat všem přihlášeným, že se tady zúčastnili, nebo že se přihlásili na tento webinář, protože si nemyslím, že, nebo myslím, že to není úplně špatná volba. A to hned ze dvou důvodů. Jeden je, že se dotkneme spousty zajímavých technologií, protože vlastně v tom našem produktu se kloubí zajímavé propojení hardwareu se softwarem. Dotkneme se určitě věcí jako umělá inteligence, strojové vidění, robotizace, rozšířená realita, což určitě zní pěkně. A hlavní druhý a ten hlavnější důvod je, že vlastně tento projekt my vyvíjíme, no produkt vyvíjíme společně vlastně s FITem, to znamená s vaší fakultou, jmenovitě s skupinou RoboAt FIT. To znamená, že pokud se vám bude tato prezentace líbit, ten produkt se vám bude líbit, tak se můžete vlastně prakticky okamžitě přidat k té participaci na tom projektu, a to ať už formou brigády u nás, nebo vlastně formou diplomových bakalářských prací a podobně. Takže určitě zajímavé a pojďme se na to podívat. Tak, na úvod bych teda zkusil ten projekt nějakým způsobem uvést do kontextu. To znamená zařadit ho nebo nastínit ten problém, který se snažíme tím projektem vyřešit a který se snažíme adresovat. Tak, snažíme se vlastně adresovat činnost, kterou dělají tito lidé na obrázku, nebo na těch obrázcích. Tedy manuální testování výrobků, což se nemusí úplně zdát, ale dost často je to velice náročná činnost a disciplína. A to jak časově, tak psychicky. A světe div se, ono je to stále ten hlavní způsob, jakým výrobní společnosti po celém světě tu kontrolu kvality řeší. Což jako vede k tomu určitě se nad tím zamyslet a pokusit se tento princip automatizovat nebo tento způsob automatizovat, a o tom vlastně je ten náš produkt. Tak proč ale teda myslíme, že to manuální testování výrobku není úplně efektivní? Ono totiž dost často pro kontrolu výrobku je potřeba nějaký speciální přípravek nebo nějaké speciální zařízení, kam obsluha založí ten výrobek a třeba čeká minutu, dvě, tři na výsledek. To znamená, během tohoto testu dochází k neefektivnímu využití té lidské síly. Není to úplně prostě potom to pravé ořechové. Tak, určitě lidskou obsluhou vstupuje do toho procesu možnost nějakého omylu, přehmatu, obzvlášť když si to dáme do kontextu s tím, co jsem říkal, že to je poměrně psychicky náročná disciplína, no, protože ten fokus po celou pracovní dobu. No a v neposlední řadě poměrně důležitá věc, manuálním obsluhou do toho procesu dostáváme lidský faktor, což znamená, že prostě nám tam přichází subjektivní pohled na věc, kognitivní myšlení, zkreslení výsledků, různé výstupy v čase. Možná pro takovou představu vedu jeden příklad, kdy jeden náš zákazník při přemýšlení o tom, jestli dát, prostě jestli opravdu automatizovat tento proces, tak vyzkoušel všechny své kontrolory, dal jim určitý výrobek, který měli změřit všichni na tom stejným přípravku. Výsledek byl, světe div se, takový, že ten rozdíly mezi jednotlivýma měřeními byly až v desetinách milimetrů,
což jak si ten zákazník ze strojírenství vyhodnotil, že je prostě moc. To jsou ve strojírenství kilometry a takhle to být nemůže, takže samozřejmě to vedlo k nějakému úspěchu na naší straně potom. Takže toto musíme nějakým způsobem, řekněme, se snažit vyřešit. Co to řešení je? Určitě v dnešní době už nemůžeme uvažovat o ničem jiným, než o řešení, které je kompatibilní s principy průmyslu 4.0. Co takové principy průmyslu 4.0 znamenají, je to, že se musí jednat o hardwarově nezávislé řešení. To znamená rozdíl oproti historickým přístupům. Aktuálně se snažíme v rámci průmyslu 4.0 o ostrůvkové řešení. To znamená vzít řešení nebo vzít ten daný proces, dané zařízení a prostě vyrábat ho, když to řeknu doslova, z výrobní linky a vytvořit ostrůvkové řešení, které pak můžu škálovat do nekonečna, to ať už z důvodu objemu potřebného pro kontrolu nebo pro danou operaci, anebo velkého množství typů, které třeba mám v té výrobě. Takže prostě hardwarové nezávislé řešení. Na druhou stranu ale to znamená softwarově intenzivně propojené řešení. A to je určitě zajímavá oblast pro nás všechny z oboru. Je to prostě velká výzva. A znamená to vlastně, že to zařízení si musí umět povídat nejenom se svými v uvozovkách kolegy, to znamená zařízeními, které jsou kolem a které třeba dělají stejnou operaci, ale i s ostatními prvky v té výrobě, aby třeba sdělovali svůj stav, svoje potřeby těmto zařízením. Musí umět komunikovat s nadřazenými systémy, kde teda se potom dostává jako ten přehled o výrobě, ale ideálně i musí umět posílat data do vyšších celků, někam do cloudu, do datových jezer, kde třeba můžou probíhat analýzy a vyhodnocení nebo prostě určování trendů například pro to celé průmyslové odvětví, no, kde se prostě můžou vyhodnocovat určité charakteristiky. Takže toto jenom pro představu vás všech v průmyslu, ač toto vnímáme všechno, že je hodně potřeba, spoustu marketingových materiálů už mluví vlastně, že tohle kolem nás je, tak celý průmyslový svět je tomuhle nahony vzdálen. Sotva tak si povídá jeden stroj s druhým na to, aby byly takovýhle věci jako denní realitou. Takže velká příležitost pro nás všechny v úvozovkách oboru. Další věc rozhodně je potřeba plně univerzální a plně automatizované řešení. Ono to automatizované už vychází z průmyslu 3.0, takže žádná novinka, ale důležité je to univerzální, kdy je prostě potřeba, aby ne každý prvek nebo každá potřeba změny nebo každá změna na tom výrobku znamenala přebudovat ty výrobní prvky, to znamená snaha o využití nebo odstínění toho hardwareu od těch operací. Na toto je ideální používat právě roboty, ideálně kolaborativní roboty, které prostě jako hardware je mi umožněno přeprogramovat a zase trošku adaptovat. Takže proto tady takovýhle prvky ideálně zapojit. Tak, co je teda testy DOF, nebo je to, co my se snažíme teda představit. Je to vlastně s vědomím toho všeho, co jsem řekl, taková Kinali 4.0 odpověď, to znamená testy do pracoviště, robotické pracoviště pro automatizaci inspekci kvality. A jak takové pracoviště nebo jak takový systém testy do může vypadat? Může vypadat třeba takto. Na obrázku vlastně vidíte ukázku konkrétního pracoviště pro jednoho našeho zákazníka. Byla to společnost Jablo PCB. Tato společnost vyrábí desky plošných spojů a nás vlastně požádala, aby jsme vytvořili pracoviště, které by desky plošných spojů umělo kontrolovat vlastně místo lidí, které na to aktuálně jsou používány. Nevím, jestli vidíte můj kurzor, snad ano, případně popíšu.
V levé části, nebo jak se, když si vlastně roztouskujeme, nebo zkusíme rozškatulkovat ten systém testy DOF, tak vždycky vidíme, nebo vždycky se tam nachází, a to je tady vlevo, část, kde musíme přivádět výrobky, to znamená vstupní část do toho systému, odkud ten systém testy DOF bere výrobky. Potom je zde část, tady uprostřed, kde se ty výrobky nějakým způsobem testují a vyhodnocují. A potom je tam vždycky potřeba mít nějakou část, kde se ty výrobky rozřazují. V tomto případě je tady bedna pro OK kusy a tady je schovaná za robotem bedna pro NOK kusy. Ono, pokud není potřeba, tak to opravdu nemusí být složitější. No, ten systém může vypadat takhle, jak jsem řekl, je to reálný use case jednoho pracoviště. Důležité je, aby ten systém byl připraven z hlediska té softwarové infrastruktury na to, aby prostě ty složitější instalace a požadavky zákazníků na to byl schopný plnit, a to je vlastně podstata testy DOF. Ta rozšířitelnost, umožnit výrobky brát z různých, řekněme, jako zařízení, když to tak řeknu, třeba robotický vozítka, a testovat je na různém počtu různých testovacích zařízení a následně třídit do různých zase škatule. Já jsem si tady, abyste teda viděli reálnou ukázku toho Jablo PCB, řekněme, pracoviště v akci, tak mám tady ukázku, mám tady video z pár měsíců staré, z doby, kdy jsme to pracoviště stavěli, a je to vlastně nějaký prototyp, ale jako na demonstraci práce toho systému jako takového, to postačí. Jestli video vidíte, fajn, když tak přičte. Vidíte, že desky plošných spojů byly uloženy v bedně, prostě volně uložené v bedně. Systém pomocí beam picking systému desky vybírá. Následně je tam potřeba naskenovat DMX kód, založit tady pomocí takovéhohle speciálního rovnacích kleští desku do ICT testru, následně prostě rozstřídit podle výsledků do bedny, která je pro OK kusy, případně do bedny, která je pro vadné kusy, aby si zákazník nějakým způsobem opravil. Tady ukázka systému, nebo vlastně operátorské aplikace, která k tomu systému je. Tak, pojďme si projít základní a klíčové parametry systému testy DOF a vlastně si identifikovat možnosti, nebo co nás na té cestě čekalo, co jsme museli dělat, co jsme museli vyvíjet a kde prakticky i teoreticky lze nějakým způsobem participovat pro studenty. Tak, jsme si řekli, že ten systém je pro automatizaci třídění výrobků dle VAT. Jenom tady podotknu, opravdu to není černá bílá, těch možností, jak testovat, co testovat, je opravdu spoustu, a to pracoviště může být od jednoduchého až opravdu po složité. Průmysl 4.0 konektivitě jsem již taky mluvil, zde je potřeba, nebo bylo potřeba zimplementovat a veškeré moderní protokoly, MQTT, OPC UA, prostě standardy, kterými se komunikuje v průmyslu, ale i mimo něj, prostě restový APIčka, věci, které potom umožňují se napojovat dál, je prostě všecko to, co je potřeba implementovat neustále. Tak. Tím, že my jsme v testidu zvolili service-oriented architekturu a zavedli jsme tak určitá rozhraní pro standardní prvky systému jako takového, tak nám to umožňuje, tak například můžeme jako testovací jednotky vlastně použít cokoliv, co je nám umožněno, co nějakým způsobem můžeme schovat za APIčka něčeho, čemu my říkáme QA služba.
To znamená, my jsme schopni implementovat ať už kamerový systém, což je nejčastější způsob kontroly, to znamená, máme různé systémy nebo různé prvky, které používají ať už konvenční metody nebo používají umělou inteligenci k identifikaci vat. Nebo opravdu můžeme zde zabalit jakýkoliv přípravek, tester, prostě to, co pro tou identifikaci chybí, je potřeba. Další zajímavý prvek a potřebný je monitoring a poskytování objektivních metrik z výroby. To, co vidíte na obrázku, je vlastně taková operátorská aplikace, viděli jsme ji i ve videu. Pro tohle jsme zvolili webové rozhraní nebo webový framework React, ve kterým je vlastně vytvořena tato aplikace. Jeho výhoda je na snadě, prostě jako webovou aplikaci můžete pustit kdekoliv. Opravdu ta aplikace umožňuje, zaprvé teda ještě důležitá věc, identifikovat určité parametry, které chcete sledovat jako operátor, případně jako manažer. A díky tomu, že to je webová aplikace, tak si taky samozřejmě můžete tu aplikaci otevřít jako manažer, jako operátor a sledovat vzdáleně, jak si vaše zařízení vede. Na druhou stranu tyto webové přístupy, webové technologie potom musíte dát do souvislosti s bezpečností, která v průmyslu je potřeba vždycky na ní myslet. A potom vlastně zase musíte zamezit to, aby vám tu aplikaci nebo ten systém spustil nějaký manažer z kanceláře, takže musí zde být nějaká forma autentifikace k tomu, aby prostě opravdu někdo, jenom kdo stojí do zařízení, tyto práva měl. Takže to přináší výhody, nevýhody samozřejmě. Tak, další důležitá věc. My jsme od začátku ten systém tvořili jako nebo s parametry a požadavky, aby byl schopný pracovat v nepřetržitým provozu, prostě aby ten provoz byl opravdu spolehlivý. Tady jenom důležitá věc, že my musíme, nebo k tomuhle, aby jsme toto dosáhli, tak je potřeba roky vývoje. No, to není o tom, že je to jednoduchá věc, nebo je to ten rozdíl mezi prototypem a systémem, který se potom staví pro produkci. Ten zákazník nebo zákazníci, pro které dodáváme, si docela mají rádi náš parametr nebo jednu takovou vlastnost, že prostě večerní směna nabíje ten náš systém výrobky a ranní směna potom vlastně výrobky rozstřízené nějakým způsobem zpracuje. Takže to zařízení umožňuje práci přes noc bez toho, aby by bylo nějaká zde jako interakce operátora. No a to prostě trvá opravdu dlouho takový systém udělat a vychytat všechny corner casey. Tak, již jsem mluvil o široké variabilitě vlastně výrobku nebo toho systému, univerzálnost, součástky můžou být volně ložené, je zde BIM picking systém, opět něco, kde se dá participovat, je tvořený námi. Systém podporuje dopravníky pro zásobování, podporuje proložky, podporuje přesné uložení v gridech, je to opravdu univerzální systém. Tak, teďka se dostáváme již k opravdu jako rozdílovým, řekněme, parametrům, to znamená parametrům, pro které si ten systém opravdu koupíte, řekněme, jako uživatel. Jedna věc je, že tyto parametry, proč to tak říkám, tyto parametry, řekněme, posouvají ten systém o úroveň výš, a to z důvodu toho, že vlastně usnadňují jeho používání. No, jde to v tom trendu, že všechno chceme mít v telefonech, všechno chceme mít dostupný, všechno chceme mít jednoduchý, a vlastně tím rozšiřujeme portfolio lidí, kteří můžou ten daný systém používat. To je třeba například parametr, že robot zná své okolí. My jsme schopni programovat robota opravdu jednotuše, a to tím, že jsme zapojili do toho systému robotický operační systém, a ten nám umožňuje říct robotu, kde, jak vypadá jeho okolí, jaký je model toho okolí, kde jsou jakékoliv z nich předměty. A pak říct robotu prostě dojeď na tuto pozici
a on tam prostě sám naplánuje, sám tam dojede a provede tam určitou akci. V případě, že byste toto řešili se standardním rozhraním robota, tak musíte celou tu trajektorii vlastně vymezit pomocí jednotlivých waypointů, což je velký rozdíl. Tak, dalším parametrem nebo další technologií, která je zásadní, je, že zde zapojujeme rozšířenou a virtuální realitu. To jsou technologie, které se dostaly do průmyslu obecně poměrně v úzovkách nedávno. A o to víc si myslím, že existuje spoustu skupin a spoustu týmů se snaží tuto zajímavou technologii nějakým způsobem zapracovat do průmyslu. Všichni si cení z těch týmů hlavně jejich vizualizačních schopností, kdy názorně jsme schopni potom infografiku promítat přímo do obrazu toho systému nebo té reálné scény a umožnit operátorovi nebo programátorovi v našem případě orientaci. Jak jsem již naznačil, my používáme tuto technologii pro vizuální programování pracoviště a tím vlastně usnadňujeme orientaci programátorům v rozpoznávání jednotlivých nebo polohy a sekvence jednotlivých trajektorií, řekněme, robota. A tím vlastně celý proces programování zásadně zjednodušujeme. Já bych tady možná rád předal teďka slovo panu doktoru Zdeňku Maternovi od vás z FITu, který reprezentuje skupinu RoboAir FIT a který právě tento systém rozšířené virtuální reality vlastně pro náš společný produkt a projekt implementuje. Takže jestli tam pan Materna někde je připojen, tak bych Jo, dobrý den, děkuju moc. Já zkusím nazdílet obrazovku, snad to bude fungovat. Tak, super. Já jsem teda Zdeněk Materna z FITu. Jsme vlastně skupina RoboAir FIT, konkrétně takový menší tým, který se zabývá interakcí člověka s robotem. Už se s tím zabývám poměrně dlouhou dobu. Teď několik posledních let se specializujeme právě na nějaké programování robotických pracovišť, řekněme. Já tady na pozadí pustím naše aktuální video, které ukazuje, co děláme, a k tomu zkusím trochu povídat něco, jenom stručně. My vlastně děláme to, že experimentujeme s různými technologiemi, které by se pro ty úlohy, ať to parametrizace nějakých robotických programů, vizualizace robotických dat, nebo vyloženě teda programování nějakého flow toho robotického programu, tak zkoušeme právě různé technologie, které se tady použít, projekci, vlastně tady co vidíte na videu, rozšířenou realitu v tabletu, na telefonu, HoloLens a podobně. Různé vstupní a výstupní metody. Navrhujeme vlastně ty rozhraní uživatelská, děláme nějaké experimentální implementace a takhle se s tím v úzovkách hrajeme. Aktuálně máme už vlastně druhý společný projekt Skinnery. Bez na tom je, že ta naše práce není nějaká jenom do šuflíku, řekněme, ale že máme i potom vlastně šanci, máme vlastně zpětnou vazbu z průmyslu, víme, jaké jsou ty skutečné problémy, co jsou potřeba řešit, a na to pak právě vymýšlíme nějaká řešení a dostáváme zpětnou vazbu vlastně z reálného nasazení. Takže tady teď vlastně vidíte zrovna ukázku toho rozhraní, které aktuálně vyvíjíme. Teď tady pro testy TOF, ale je to použitelné i jinde. Je to vlastně rozhraní, které umožňuje naprogramovat celý flow toho programu. Vytvoříte si tam nějaké význačné body v prostoru, pomocí rozšířené reality vidíte přesně, kde to máte. Následně tam specifikujete, co se v tom kterém bodě má stát. A pomocí nějakých propojů si to poskládáte, jak ty jednotlivé kroky toho programu mají za sebou. Naším cílem je, aby ideálně někdo, kdo vůbec neví programovat, nebo neví téměř nic, nebo velmi málo o robotech,
dokázal to pracoviště buď úplně naprogramovat, nějaký, aspoň nějaké jednoduché úlohy, anebo třeba upravit. To je asi častější úloha, to pracoviště už někde funguje a teď třeba je potřeba upravit na nový výrobek, nebo nějaká změna v té výrobě, nebo optimalizace a podobně. Aktuálně vlastně máme takový, řekněme, proof of concept, vylepšujeme stále tu interakci, aby to bylo co nejlépe použitelné. Na videu zrovna vidíte další ukázku vlastně toho testovacího pracoviště Kinali, kde to průběžně zkoušíme. Kromě vlastně tohohle testy toho děláme i jiné věci, ale teď aktuálně toho našeho vědí. A jinak, když se týče studentů, tak děkuji se nám tady dáme různé matematické práce a podobně, takže chvíle se domluvíme na nějaké spolupráci, kdy vás... Já nevím, jestli je to jenom u mě, ale špatně vás slyším teda. No, pan Materna možná si vysí spolu mikrofon. Já jenom jsem chtěl říct, že vypíšeme bakalářské práce a podobně. Není problém se domluvit, vás téma zaujalo, není problém se domluvit na nějaké spolupráci, budeme rádi. Dobře, já děkuji oboum za prezentaci. Jsme na tom časově nemoc dobře, ale zvládli bychom třeba ještě jednu nebo dvě otázky z publika, pokud někdo máte v publiku nějakou otázku. Zvedněte ruku, když tak. Jo, vypadá to, že otázka z publika není. Já bych se možná zeptal, a vy jste tam třeba pan Štouraš tam zmiňoval, že je třeba předpoklad, že denní směna něco, nebo já nevím, večerní směna něco udělá, potom se to dá robotovi a potom denní směna s ním nějak pracuje. Asi nejtěžší problém je, když vlastně ti roboti pracují zároveň s těmi lidmi. Je tam, plánujete to nějak řešit, nebo je nějaký problém fundamentální s tím teďka? Určitě to je vlastně základní myšlenka, nebo proč vznikly kolaborativní roboti a jako ideální aplikace pro kolaborativního robota, kolaborativní aplikace, takže i ten systém TestyDoF je vlastně tak stavěn za pomocí kolaborativního robota a pokud to ta aplikace nějakým způsobem umožňuje, vyžaduje, to pro ní prospěšný, tak určitě tak lze postavit. Dobře, děkuji vám. Děkuji vám teda za prezentaci.